sledovat další ročník partizánského samopalu. A sice poslední stanoviště plavbu. Jsme rádi, že mezi nás zavítali i reportéři různí. Zdravíme. Málo kdo je nahrává, natáčí, fotí. A tady se z toho, jak si chlapci, děvčata nemůžou vymotat. Taktická porada. Jasné. Musíme domluvat. Tak jsme zvědaví, jak to zvládnete, tady ten obtížný úkol. Jak Alibor nula. Další posádka nám opouští loď. Snaží se dostat suchou nohou na břeh. Je čas i na relax u splavu. To už tady dlouho nebylo v naší rekreační zóně. Je blesková akce Ostrožské Nové Vsi. Tím to trvalo opravdu pár vteřinek a jsou na druhé straně v houštinách. A další nová ves. Plešna Pjajčíková. Nějaké slaňování či co? To dál. Vy jste Maďaři. Martine, běží vám čas. Děláte, no Jirka, no to je jasné, on je scout, on je zvyklý. Tak on jde to nevadí. Oni mají zvládají Polešovice. Oni mají náhradní oblečení. No, Polešovický tým se dere divokou řekou. Ani krok na... Nestrácí čas ani naději. Teď máš hodně mokro. Ze stohu a on to šel. Zřejmě experti. Ale jeden už je tam. A zbytek mančaftu. Ještě nešlápl na ten kmen. Hej prachy, tam dál je mostek, vole. Já vím. Oši, tato má i mikrofon. Tak vole, jak dneska to už není prostě.